Přes 200 motocyklů a 70 traktorů. To je neúplný výčet techniky, která je k vidění v Muzeu veteránů v Radovesnicích 2. Stroje pochází z České republiky, Slovenska, Německa a Rakouska. Nemáme půjčené žádné stroje, jsou to stroje a zařízení naše, které jsme zakoupili. Stroje jsou ze sbírky Bohumila Vokála, který ji začal shromažďovat v červenci roku 2010. Před rokem a půl se rozhodl, že ze sbírky vytvoří muzeum. To se otevřelo v sobotu 10. října. Veterány si můžete prohlédnout každou sobotu až do 14. listopadu. Pak se plánuje změna otevírací doby. My jsme nevěděli, jaký o to bude zájem, protože většina muzeí je v tuto dobu už zavřená, a tak jsme to chtěli vyzkoušet a byli jsme příjemně překvapeni. Kristýna Frimlová, Televize Kolín.